jinde si puste tu dámu. Drahové mordi, stýďte se! Vy mě neoklamete, jste spojený s Číňanama! My? Můj synovec a já jsme to dávno říkali. Nám to bylo jasný. My věděli, že přijdete barbaři. Odvěď, já vás odvěď, tam, já vás nenávidím, nenávidím. Kdybyste byla muž, zabiju vás. Já vás všichni nenávidím. Zavřete zajaté muže do skladiště a ženy do kaple. Ale já do kaple. Vás nenávidím. Mlčet. Promiňte, seniorito, musí to být. Hele. Přece my dva se už známe. Nevadí. Jsem generál Maximilian Rodriguez de Santos z mexické armády. Whitelandová. Předsedkyně studentského hnutí za novou společnost. Salut. Jestli chcete, můžem sdělit vašim rodičům, že jsme vás zajeli. Ani ne. Už si zvykli, že bývám zavřená. Salut. Seniorita Stůně? Ach ne, to je jen scenárima. Vezmu si užívat. Okamžik. Ne, nechte tu dámu, kontrerasi. Prosím, poslušte si. Vezměte si svůj lé. Prosím, prosím. Seržante, rád bych pronesl řeč. Ne, já bych vám to neradil, seniore. Jen maličkou řeč, krátkou, poděkovat vojsku. Ne, seniore, ne, jen byste je poplet. Krátkou řeč, abych vyjádřil svou vděčnost svým vojákům, svým mužům. Ne, seniore, vy byste ty muže poplet. Říkáte, že bych je poplet? Snad později, teď ne. Rozhodně ne. Poplet?